A lidi ti vyčítali, že vlastně nestojíš za tím svým názorem. To samé, když Američani vletějí teď třeba do Iránu, nebo Číňani vletějí na Tchaj-wan, tak nehledejme nějaký politický obhajoby těm agresorům. Prostě to nemají dělat. Informace, že vlastně, když Madeleine Albrightová zemřela, tak na ně vytáhli to video, kde se jí ptali, jestli při blokádě Iráku, kdy zemřelo několik set tisíc dětí, tak zdali to za to stálo, a ona odpověděla, že ano. 12. dubna 2022 bude jaderná válka. A na rozdíl od Nostradáma, ty Simpsonovi většinou vychází, takže máme 2 dny do jaderné války podle Simpsonů. By jemu preference pomalu snad i jako stoupají a v jiný zemi jiný politik už by byl dávno mrtvej, rubl by měl být dávno na setině své hodnoty. Prostě není na zemi dobro a zlo, planeta není černobílá. Prostě všichni hájí to svoje a každý území, který my na téhle planetě jako máme a má nějaký hranice, jak říkám, kromě české a slovenské hranice, tak jsou většinou ty hranice zaplacené krví. Skoro všechny na světě.